Číselný obor 0 až 100, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Na ose přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli. Prohlížím opět zvětšená osa od 50 do 100 a vidím, že. Odečítáme vždy od celých desítek, čili 70 minus 8, 90 minus 8, 100 minus 8. Takže ve všech příkladech je minus 8 a já si zkusím vzpomenout například 10 minus 8, protože ten je tady a 8 tady poškrtá. Mám to tam v zadání. 10 bylo tady a 8 poškrtaných. Tak. I zde je 10 minus 8. To je to, co jsme se kdysi dávno učili a vy víte, že to je, že se to rovná 2. Čili tyto desítky jsme rozbořili, už to není 70, ale už to je ta desítka předtím, 60, ale ty dvě jednotky k tomu. 70 minus 8 rovná se 62. 90 minus 8. Tu devátou desítku jsme rozbořili, zůstala nám celá osmá, osm desítek, ale ty dvě k tomu. 90 minus 8 rovná se 82, 100 minus 8 rovná se 92. Tohle by mohlo být pro někoho náročnější, tak se podíváme na číselnou osu. 90 minus 1. O, minus, tohle je plus, minus 1, čili o desítku níž, jako když počítám 10 bez 1 rovná se 9, čili 89. 100 minus 4, bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, 96. 70 bez pěti je rovná se 65. 80 bez 9 71. Nejdu rychle? Dobrý, tak v pořádku. 20 minus 3, 17. 80 minus 1, 79. 70 minus 8, 62. Tak, procvičeno trošičku, kdybyste si nevěděli rady. Vemte si k ruce tu číselnou osu. Ona vám opravdu pomůže. Tak a dejte se do práce.